sobotu 6. září pořádalo mateřské centrum Boskovice na zámku 8. pyžamové hemžení. Martino, a vy se zeptali, jak dlouho se připravuje takováto akce? Tak samotný začátek příprav už musíme začít v lednu, abychom to všechno zvládli, abychom vybrali toho správného vystupujícího, který by se dětem líbil. Takže v podstatě od toho ledna. A kdo vymýšlí ta témata? V podstatě dáme prostor nápadům všech zúčastněných, všech těch, co jsou ochotní do toho přispět. A pak vybíráme demokraticky, vyberu já. Vybíráme, aby se to hodilo samozřejmě k těm, kteří budou vystupovat, abychom to celé tak nějak nakomponovali i na to, co oni nám přijedou ukázat, nebo jaký bude téma pohádky. Takže protože dneska budou bosorky a krákající havran, tak to bude pohádka na dobrou noc a k tomuto pyžamo úplně sedí. Jádro přípravného výboru má zhruba tak 5 až 10 členů, pak přichází dobrovolníci řad maminek, tatínků, babiček, což je naprosto nezanedbatelné číslo, potom skauti, skautky a dobří lidé široko okolo, protože ten tým musí být veliký. Ale všichni to teda dělají ve svém volném čase bez nároku na jakoukoliv odměnu, čehož si moc vážíme, to se asi moc nestává. Paní místostarostko, je příjemné být patronkou takovéto akce? Určitě je to velice příjemné být patronkou této akce, a to už po 8. A je velice příjemné spolupracovat s šikovnými mladými lidmi, kteří vedle svých rodinných a pracovních povinností jsou ochotní ještě věnovat čas jiným, to znamená jiným maminkám, tatínkům a hlavně tedy dětem. Je to už 8 let, co jsme s Martinou Oujeskou tady tuto myšlenku zámeckého hemžení začali promýšlet a určitě nás nenapadlo, že to vydrží tak dlouho. Já bych v této chvíli hlavně poděkovala právě paní magistře a také paní Lence Pólové a samozřejmě i dalším, že opravdu tak obětavě k tomu přistupují. Letošní zámecké hemžení navíc tím, že je to především pro rodiny s dětmi, zapadá i do roku rodiny mezi akce, které město Boskovice iniciovalo a případně i samo podpořilo a případně i uspořádalo. Já sama si to užívám teď ty poslední 3 roky hodně, protože vlastně naše vnučka Adélka má letos 3,5 roku, takže tady na těch soutěžích teď je sbírá razítka a těšíme se společně na kulturní program. Na závěr bych ráda poděkovala těm, bez kterých by se tahle akce rozhodně nemohla nikdy uskutečnit. Je to generální sponzor celé akce, firma Alps Electric Czech, kteří poskytují velké finanční částky tady na tuhleto akci. A samozřejmě městu Boskovice, protože akce se koná pod záštitou paní místostarostky Jaromíry Vítkové. No a nemůžu zapomenout na rodinu Mensdorf Puy, protože tohleto krásné prostředí, které tady je, to je díky jejich laskavosti, díky ochotě, pomoci. Ráda bych poděkovala samozřejmě všem sponzorům, kteří se jakoukoliv měrou podílejí na téhleté akci a nejvíc ze všeho těm všem ochotným lidem, protože nabízí ruce, nabízí nápady a nabízí ten čas, který tady věnují všem dětem a pro ty to právě děláme. Z pyžamového hemžení na zámku v Boskovicích Jaroslav Parma.